We're gonna be having a triple chocolate party. So let's get started. Thank you.
listuji. Projíždí se z Moravu, řádí tam to strašidlo. Vystupuje z Bážin, žere hlavně pražáky. Jmenuje se Jožin, Jožin z Bážin, močálem se blíží. Jožin z Bážin, k vesnici se blíží. Jožin z Bážin, už si zuby brouzdí. Jožin z Bážin, kouše za jerdousí. Na Jožina z Bážin, koho by to napadlo? Platí jen a pouze praškovat světadlo. Projížděl jsem dědinou cestou na Pisovice, přijí tam předseda, řek mi ubice, živého či mrtvého, Jožina kdo přivede, tomu já dám za ženu, dceru a půl je zede. Jožin z Bážin, počálem se blíží, Jožin z Bážin, vesnici se blíží, Jožin z Bážin. Už si zuby brouzdí, Jožin z Bážin, kouše za jerdousí. Na Jožina z Bážin, koho to napadlo? Platí jen a pouze praškovat letadlo. Říkám, dej mi předsedo, letadlo a prášek, Jožina mi přivedu. Nevidím v tom háček, předseda mi vyhověl, ráno jsem se vznesl, na Jožina z letadla prášek pěkně klesl. Jožin z Bážin, už je celý mílý, Jožin z Bážin, z močálu vedlý. Jožin z Bážin, dostal se na kámen, Jožin z Bážin, tady je s ním amen. Jožina jsem dohnal, už od jo-ho-ho, dobré každé love, prodám já ho do toho. Something happening here, what it is ain't exactly clear. There's a man with a gun over there telling me I got to beware. Think it's time we stop, children, what's that sound? Hey guys, everybody, thanks for watching. Have you been feeling sad most of the time, losing interest in things you once cared about? You may be experiencing these and other symptoms that are difficult to understand. These symptoms are worth exploring with a doctor. Learn more about major depressive disorder and a potential treatment option at managingdepression.us. Everybody's wrong.